Ahoj děti, dovolte, abych se vám představil. Mé jméno je Kašpárek a za svůj život jsem toho už dost zažil. Sloužil jsem v mnoha zámcích, či pomohl na svých cestách chudým a teď jsem se rozhodl vám o tom vyprávět. Jak to bylo nebo nebylo, však mě znáte, můžete mi věřit. Nebo snad ne. Nebo je to všechno jenom moje pravda? Či jsem jedl vtipnou kaši? Ať to bylo, jak to bylo, já tam byl a všechno jsem zažil. A vy už poslouchejte. Dnes vám povím o tom, jak jsem pomohl panu králi napravit jednu neposlušnou princeznu. Když jsem se vyučil na univerzitě smíchovědy a žertovědy, nastoupil jsem do své první služby. Král Leopold brzy po narození své dcery Marušky ovdověl a tak zůstal na výchovu sám. Jelikož to byl velký dobrák a neuměl dceři, ve které viděl svou milovanou ženu, říci ne, tak princeznu rozmazlil. Kašpárku, co kdybychom to s ní ještě jednou zkusili? Ne, pane králi, má být k smíchu, ale slovy, a ne takhle. Už mi došla trpělivost. Mně taky! Ale zkusíme to po dobré. Ne, nezlobte se, pane králi, už toho bylo vážně dost. Dobře tedy. Ať je po tvém a já jí řeknu, že je to moc ošklivé, jak se k tobě chová. Nezlobte se, pane králi, ale budu muset dát výpověď. Ne, příteli, tohle neříkej. Přidám ti, vždyť už si mě zůstal jenom ty. Obyčejně, koukej, že ti nechám sadit do šatlavy. To je už šestý zahradník. Prosím, zůstaň. No dobře, pane králi, ale tentokrát bude vše po mém. A necháte vše na mě, jasné? Dobře, příteli. Tak poslouchejte. Kolikrát jsem ti říkala, že mi budeš na stůl nosit pěkné vzácné květiny a tyhle obyčejné! Hele, princezno, každá květina je přeci vzácná. Ať už svojí barvou, nebo svojí vůní. Jestli pak víš, kolik zahradníků už jsem nechala sadit do vězení, tam už žádnou kytičku neuvidíš. Samozřejmě, že vím. Akorát jste tak zahleděná do sebe, že jste si nikdy nevšimla toho, že každého zahradníka, kterého jste zavřela, jsem byl vlastně já. Ale i přesto vás mám rád.
Hej, mládenče! Ty máš princeznu hodně rád, viď? Udělal bych pro princeznu cokoliv. Cokoliv? Tak pojď se mnou a já ti cestou všechno vysvětlím. Tak jo? Tak jsme domluveni. Nesmíš se proříct. Neboj, Kašpárku. Udělám vše podle tebe. A teď už radši běž, než se princezna vzbudí. Stávej, ženo! Je třeba přinést dřevo a vodu! Kdo jsi ty, nekňubo? Stráže! Kde to jsem? Nechám tě zavřít do vězení! Stráže! Kde jste, kdo? Dobrý den, princezničko! Jste u mě doma. A tady se nekřičí. Od dneška jste mojí ženou a v lese se nekřičí. Co tady dělám? Oblečte si svoje nové šaty. A si nezašpiníte ty vaše nooblšatičky ze zámku. Tady je stejně potřebovat nebudete. Ode dneška jste žena dřevorubce. Je potřeba nanést dřevo a vodu. Ať je to hotové, než se vrátím. Počkej, kam si myslíš, že jdeš? Slyšíš? Já tady nebudu. Víš ty, kdo já jsem? Tohle si na sebe určitě nevezmu. Tady sednu a počkám, až pro mě ze zámku přijedou. Určitě už mě hledají. To je dost česi tady. Je mi zima, mám hlad a žízeň a dones mi pohár červeného vína, pečené kuře a dělej! Jsem princezna a ty mi musíš sloužit! Rozuměl jsi mi? Byla jste princezna a taky jste byla zlá a pyšná. Teď jste žena dřevorubce. A tak když chce jíst, tak musí pracovat. A jestli máte žízeň, tak jste si měla přinést vodu ze studánky. Jestli chcete jíst, bez práce nejsou koláče. Co to je? Co pak já vím, co to je? Vždyť nejsem služka. Nevím, jak se to dělá. Počkejte, princezno. Počkejte! Koště se drží takto. A takhle meteme. A poděkovat? Za tohle? Víš, jaké jsme měli hody na zámku? Tak si běžte zpátky na zámek! Kašpárku, příteli, a nestačila by jí ta lekce. Vždyť mě se po ní stýská. Ještě chvilku vydržte, pane králi, nebojte se. Brzy vám ji přivedu zpět. Ale nezapomeňte dělat vše, co jste mi slíbil. Udělám všechno, jak jsi mi řekl. Ať už je to hotové, než stezkem ochořím. Ach jo! Proč jsem tak hloupá a zbytečná? Tatínka jsem rozlobila. Zahradník už mě taky nemá rád.
Neplačte! Jasnosti! Jaká jasnosti, zahradníku? Stojí před tebou obyčejná holka, která doufá, že jí máš aspoň trošku rád. Má či nemá, to je ve hvězdách. Princezno, tatínek vás čeká a vašeho trýznitele necháme hned vsadit do vězení. Ale Kašpárku, to není žádný trýznitel, vždyť je to zahradní a já ho mám ráda. A víš, tobě se musím také omluvit. Tak honem princezno na zámek, ať můžete představit tatínkovi ženicha. Běž tam, odkud jsi přišla. Co s takovou princeznou, která je zlá, panovačná a krutá? Ale tati, vždyť já jsem se napravila. Odpusťte mi, prosím. No, tak já tě odpouštím, vždyť víš, že jsem ti vždycky odpustil. A odpuštíme ti všichni. Tak princezna už nebyla zlá. Vzala si zahradníka a počase se zámkem rozléhal dětský smích. A já si šel hledat novou službu. Máš-li úsměv na líčku, malý človíčku, a pocit, že tě v tomhle světě nepřekvapí nic? Zastav se a postůj, aspoň chviličku, žádná potíž dneska totiž jdem pohádkám stříc. A Kašpárek na provázku, co rozdává smích a lásku, provede tě naším krajem, připravte se, 3, 2, hrajem. Za domem, za vraty, kde jsi včera hrál, bydlí čert chlupatý, princezna i král. Stačí chvilka, straší dílka, straší na dubu. Už teď zdá se, ozývá se jejich bu-bu-bu. Za domem, za vraty, kde jsi včera hrál, bydlí čert chlupatý, princezna i král. Stačí chvilka, straší dílka, straší na dubu. Už teď zdá se, ozývá se jejich bu-bu-bu. Stýlce z večera už žádná příšera netrápí tě, milé dítě, můžeš klidně spát. A Kašpárek na provázku, co rozdává smích a lásku, provede tě naším krajem, připravte se, 3, 2, hrajem. Za domem, za vraty, kde jsi včera hrál, bydlí čert chlupatý, princezna i král. Stačí chvilka, straší dílka, straší na dubu. Už teď zdá se, ozývá se jejich bu-bu-bu. Za domem, za vraty, kde jsi včera hrál, bydlí čert chlupatý, princezna i král. Stačí chvilka, straší dílka, straší na dubu. Už teď zdá se, ozývá se jejich bu-bu-bu.